Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, kterému jsem dala název Konkrétní postup, jak udržet prospěšné emoční rozpoložení. Já počkám, až se připojíte, až mi napíšete zpětnou vazbu, že funguje zvuk, že funguje obraz, a hned poté bych začala. Na úvod bych vám chtěla říct ještě pár vět ke knihám, na které mnozí z vás čekají, a také ještě k jednomu tématu, které mi přijde důležité. Takže naše knížky už jsou v tiskárně. Teďko mezi 7. a 8. mají končit v tiskárně, to znamená, mají být vyhotovené, a do poloviny měsíce budeme řešit logistiku převozu. To znamená, zhruba po polovině měsíce září budeme knížky v Praze balit a budeme je připravovat na odeslání směrem k vám. Takže vy, kteří čekáte na naše knížky a kteří píšete maily nebo se připomínáte, nemějte obavy, knížky k vám dorazí a já se třeba osobně moc těším na to, jaké budete psát zpětné vazby. Další věc, o které bych chtěla promluvit, ještě než začnu s dnešním tématem, se týká online summitu. Já jsem byla pozvána na jeden online summit, kam vlastně, kde budu přednášet, bude to teda formou online přednášky, kam se můžete zaregistrovat zdarma. Takže já vám příští týden tady na stránce Detoxikuj život dám odkaz, kde si potom můžete moji přednášku, pokud vás bude samozřejmě zajímat a nebo lákat její obsah, poslechnout. Jinak k dnešnímu tématu. Vypisovala jsem anketu v uzavřené skupině Detoxikuj život, vypisovala jsem anketu i tady na stránce Detoxikuj život a ptala jsem se vás, jaké věci vám zkrátka nejdou, když se rozhodnete převzít odpovědnost za váš život a v souladu se zákonem přitažlivosti vytvářet to, co chcete. A dávala jsem tam různé možnosti a proto dnešní téma, pro toto dnešní živé vysílání, jsem si tedy připravila odpověď na vaši otázku, jak je možné udržet koncentraci u prospěšných myšlenek, protože, jak víme, bez nich to nefunguje, bez nich to nejde. Takže já vám řeknu ještě stručný úvod k této problematice a poté bych se vám zmínila o postupu, který mě osobně se velmi osvědčil, který mi funguje. A netvrdím, že ho dokážu dodržovat pořád, netvrdím, že v mém životě dokážu plně koncentrovat pozornost tam, kam bych měla neustále, ale ve chvílích, kdy opravdu něco vědomě tvořím a kdy se vlastně o něco snažím a je to v souladu s tím, co cítím, že potřebuju nebo chci, tak to opravdu funguje. A funguje to poměrně zásadně rychle, pokud vy tomu dáte tu energii a pokud vy se rozhodnete, že tu cestu se pokusíte následovat. Takže já vás ještě jednou zdravím, všechny nově příchozí, vidím, že přichází Růženka, že přichází Jarka, že přichází Jana, že přichází Vendulka. Ještě jednou vás poprosím, napište mi do komentářů, jestli byl v pořádku zvuk a obraz. Někdy se mi stává, nevím proč, že ten zvuk trochu hapruje, takže pokud byste měli problém moje video slyšet tak, aby vám to vyhovovalo, prosím, napište mi to do komentářů a já zase vytáhnu ze šuplíku mikrofon a ono to bude zase o něco lepší. Tak, k tomu dnešnímu tématu. Víte, mnoho z vás, když se bavíme o tématu vědomého tvoření naší reality, tak vlastně říkáte, že máte problém, nebo jeden z těch problémů, které máte, je udržet to prospěšné myšlení. Protože zkrátka všichni žijeme nějaký život a v tom životě, tady v té už zhmotněné realitě, zkrátka není všechno ideální. To znamená, můžou se nám bortit vztahy, můžete být nespokojení v práci, můžete mít problém s rodiči, můžete mít problém se sousedem, můžete mít problém se zdravím, můžete se cítit špatně, třeba proto, že nejste schopni přijmout svoje tělo a tak dále a tak dále. Zkrátka těch problémů, které nás žerou a které nás neustále jakoby nutí na ně myslet, může být opravdu obrovské kvantum. A
Všichni víme, že pokud chceme naskočit vlastně do toho prospěšného tvoření, tak první věc, které se musíte zbavit, je dávat pozornost tomu, co je. Ono to zní hrozně záhadně, pro racionální lidi je velmi, velmi složité toto pochopit, toto uchopit. Musím říct, že i já před lety jsem s tím měla problém a všechno ve mně, když jsem vlastně tady s tím začínala a když jsem opravdu se rozhodla, že tak půjdu, protože jsem niterně cítila, že to tak cítím, tak všecko ve mně, co tam dřív bylo nějakým způsobem vsunuto kýmkoliv v mém dětství, v mém dospívání, i v mých prvních vztazích, se samozřejmě ozývalo. Ozývalo se, že to nepůjde, tohle nedokážeš, tohle ti nevyjde, na tohle nejsi moc taková, na tohle nejsi moc taková. A ty pochybnosti se mi rojily v hlavě a vlastně mě oddalovaly od těch mých záměrů a nutily mě stahovat tu moji pozornost na ty problémy. A víte, ten proces, který vlastně vás učí napříč projektem Detoxikuj život, je o tom, že vy potřebujete mít sami v sobě neochvějnou víru. Pokud tam nebudete mít neochvějnou víru, tak si zaděláváte na problém a pamatujte si, že zpomalení toho procesu jsou pochybnosti, strachy, úzkosti. To znamená, každá vaše pochybnost, která vás napadne, každý váš strach nebo obava, nebo každé vaše nedocenění vlastní osoby, že jste pro něco nedostateční, tak zpomalují ten proces. Ptali jste se i, jestli ho můžou zastavit, nemůžou ho zastavit. Vesmírné procesy tady jsou a budou, jsou pořád ve stejné formě a fungují pořád stejně. Když se ptáte, jaký je vlastně i rozdíl mezi tím, co říká jeden a co říká druhej, jediný rozdíl, pokud máme být prostě pravdiví a upřímní, je ten, že každý člověk vám to jinak vyloží. A na vás je, který ten výklad prostě pro vás bude dobře pochopitelný, dobře uchopitelný a který ten výklad prostě pro vás je srozumitelný. Protože pokud vám někdo něco vykládá třemi způsoby, tak se může stát, že když to uslyšíte od dvou lidí, že tomu nebudete rozumět. Vůbec nebudete chápat, o co jde. A pak vám to samé, ale v jiné formě, řekne někdo jiný a vy si řeknete, aha, tak takhle je to. A to je ve všech oblastech našeho žití. Takže ještě jednou se k tomu vrátím. Ten proces zastavit nelze. Ale samozřejmě tím, na co myslíte, nebo o čem uvažujete, nebo jaké máte emoce, pochybnosti, strachy, můžete ho velmi, velmi, velmi zpomalit. A pak ho také můžete velmi, velmi, velmi zrychlit, protože pokud vy se dostanete do stádia neochvějné víry, to znamená, že se budete starat o to, jak se cítíte, to je hrozně důležitý, jak se cítíte, to znamená, v jakém jste emočním rozpoložení, dále, kolik máte odporu, to znamená, že musíte minimalizovat ty aktivní myšlenky, které vás z tohoto rozpoložení tahají pryč, tak ta víra se tím vším prostě posílí. Víra je vlastně dobrý emoční pocit, kdy necítíte žádný odpor. Kdybych to měla úplně zjednodušit, tak víra je pocit, kdy se cítíte fajn a necítíte žádné negativní myšlenky. A když jste tady v tom pocitu, tak jste čím dál tím výš na té vibrační rovině a můžete dokázat naprosto všechno, co chcete. Úžasným příkladem je třeba nová práce anebo nový vztah. Pokud vy se třeba zamilujete, prosím vás, vybavte si teď tu euforii, když jste se zamilovali, ale když jste toho člověka ještě moc neznali. Když ho neznáte a zamilujete se do něj a lítáte na takovém tom růžovém obláčku, tak vy veškerou vaší pozornost dáváte tomuto pocitu. To znamená, vy lítáte na tom růžovém obláčku a máte prostě pocit, že ten člověk je skvělej. Chcete o něm přemýšlet, představujete si, jaký je, protože to ještě ani pořádně nevíte. Když jste s ním, myslíte na něj, když s ním nejste, myslíte na něj taky, myslíte na to, kdy ho uvidíte. A zkrátka jde jenom o to, že všechny vaše myšlenky jsou v tuto chvíli soustředěné na tuto jednu osobu. A nejde o tu osobu, jde o tu emoci.
Vy jste vlastně na té vlně té prospěšné emoce a v takovou chvíli vibračně neustále stoupáte nahoru a v takovou chvíli se vám dějí zázraky. Všimněte si, že když si někdo někoho najde a je z něj poblázněný, je prostě jakoby au, že je zamilovaný, jak my říkáme, má ty růžový brýle, tak se mu začne neskutečně dařit. Ten člověk září a většinou na co sáhne, se mu povede, protože on vůbec nevěnuje myšlenky jakýmkoliv negativním pocitům, jakýmkoliv negativním situacím. A to je to gro. Je to to samé, jako když nastoupíte do nové práce, kterou jste si vytoužili, která vás naplňuje, která vás baví, kde jsou lidi, kteří vás přijmou a který prostě vám sedí a vy tam chodíte s takovou tou laskavou, radostnou euforií, je to úplně stejný. A v takovou chvíli vy ráno rádi vstáváte. Vy nepřemýšlíte o tom, jaký bude den zase nudný, kdo vás podrazí, jestli soused se na vás podívá ošklivě, jestli vám někdo pustí dveře někde na nos a tak dále. Vy prostě vstáváte s úsměvem a někam se těšíte. A jste vlastně v takovém tom prospěšném emočním rozpoložení, kam se všichni díky těmto různým situacím dokážeme dostat. Co ale je problém, je si ho dlouhodobě udržet. A já mám pro vás dneska takový jeden tip. Prosím vás, pokud začínáte s vědomou tvorbou svýho života a pokud chcete prostě zákon přitažlivosti nějakým způsobem zaktivovat, nebo ne zaktivovat, on aktivní je pořád, ale chcete ho vědomě používat, nechcete se nechat vláčet podle toho, jestli teda zrovna máte špatnou náladu nebo máte lepší náladu. Zkuste si dny rozfázovat na určité časové úseky. Je fajn, když to uděláte opravdu podle času. Jistá kniha doporučuje takzvanou segmentaci. Segmentace je, že vy kdykoliv měníte činnost v průběhu dne, tak na začátku změny té činnosti se zaměříte na to, jak by to mělo dopadnout, jak by to mělo vypadat a snažíte se jakoby do toho pocitu se přenést. Z mý vlastně reální zkušenosti se mi mnohem více osvědčilo, pokud vy dokážete, stačí 5 dní, prosím vás, stačí 5 dní, 5 dní si říct, co vás má čekat v příští půl hodině. Já vím, takhle to zní šíleně. Já vám doporučuji, abyste si na první den, dva zapli nějaký budík nebo něco, nějaký zařízení, který vám prostě každou půl hodinu pípne. A ve chvíli, kdy to zařízení pípne, tak vy si dejte 1 minutu, kdy si utřídíte pocity, to znamená, kdy se naladíte na nějakou hezkou vzpomínku, řeknete si, co byste v příští půl hodině hezkého chtěli prožít. To znamená, bylo by fajn, kdyby se mnou ta úřednice na tom úřadě, kam mířím, jednala mile a vím, že to dopadne dobře. Jo, nebo například ta schůzka s tím dopadne skvěle. Budeme se dobře bavit a budeme z toho mít dobrý pocit. A tak dále. A postupujte tady tou jakoby pozitivní afirmací s průběhem celého dne. Jo, vyzkoušejte to 5 dní po půl hodině. Nastavte si upomínku, začněte hned ráno. Prosím vás, když otevřete oči, první vaše myšlenka by měla být, že si nastavíte tu první půl hodinu. To znamená, vstanu a rovnou se zaměřuju na to, co je mým záměrem. To znamená, chci se cítit skvěle a chci x, y a tak dále. A ve chvíli, kdy tohle budete dělat v tom krátkém časovém intervalu, tak se začnou dít 2 věci. Ta první věc, která je velmi důležitá, je, že ten časový úsek je opravdu krátký. To znamená, že i vy, když poklesnete na té mysli, tak to nebude trvat tak dlouho. Vy, když každou půl hodinu se donutíte 1 minutu tomu věnovat, tak za ten den, i kdybychom brali, že 12 hodin, teda to budete aktivně přes den dělat, tak to máte 24 půl hodin. 24 minut budete vědomně praktikovat prospěšné myšlení. Vědomně ho budete tvořit.
To se vám nepovede leckdy, ani když 15 minut meditujete, nebo když 10 minut meditujete, protože ty myšlenky při té meditaci, pokud opravdu v ní nejste kovaní a nemáte v ní praxi, vám odplouvají do těch pochybností a ujíždí vám. Kdežto tu minutu to jde vydržet a pro začátek je to skvělá pomůcka. Takže já bych vás chtěla vyzvat, prosím vás, vyzkoušejte to od zítra, od rána 5 dní a pojďme si říct, že tady pod záznam tohoto vysílání budeme psát ty naše zkušenosti, jak to funguje. Jestli chcete, já do toho jdu aktivně s vámi, i když tak je to trošku pro mě už takový automatismus, tak nevadí, záměrů mám spousta, takže můžu si vytyčit něco konkrétního a můžeme do toho jít všichni společně. A já budu ráda, když tady budete zkrátka psát, jak vám to jde, jak to na vás působí, jestli máte pak problém tu půl hodinku to udržet, nebo třeba se vyroje nějaký jiný potíž, s kterými vám budu moct pomoct a tak dále a tak dále. Takže ještě jednou, pojďme zítřkem, to znamená nedělí začít toto 5denní cvičení, které vás může dostat do bodu navýšení vaší vibrace a hned poté já plynule navážu webinářem, jak opravdu najít váš záměr. Takže bylo by fajn, kdybyste do té doby s tou vibrací se pokusili vědomě něco dělat a šli do toho se mnou. Takže já jsem moc ráda, že jste tady dneska byli na tomto vysílání. Ráda si potom později pročtu vaše komentáře a určitě na ně budu reagovat, jako se snažím po každý. A budu se moc těšit na to, co mi napíšete a na to, že taková ta prospěšná vlna tím vědomým tvořením proběhne i tady, na naší stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.